Víte, proč byste měla změnit šampo? Protože jedině Else Full Repair 5 bojuje proti 5 problémům poškozených vlasů. Oslabení, křehkosti, únavě, hrubosti a roztřepeným konečkům. Kompletní obnova až ke konečkům. České ženy již našly svou jedničku v péči o vlasy. Else Full Repair 5 od L'Oréal. 5 problémů, jedno řešení.